Libore, co říkáš myšlence Seven Hockey Cupu? Tak já jakož to tady, vzhledem tomu, že pracuji u mládeže dorostu, tak my to s kolegou kvitujeme, protože ty kluci mají možnost se potkat s konkurencí, která je i z Moravy, a pak bude pro ně jednodušší přechod do naší kategorie, vlastně do staršího dorostu. Určitě je to pro tu mládež fajn. Co mě zaujalo je výběr týmů, kteří shodou okolností, nebo které se shodou okolností spolu utkávají o ta poslední místa v lize, ale prý je to kvůli elektrárnám a těžbě uhlí. Není to, že by si je takhle vybrali, jen tak. Já jsem rád, že takovýto turnaj vznikl. My jako součást skupiny Seven a celá skupina Seven Energy podporujeme mládežnický sport a důkazem právě té podpory mládežnického sportu je tento turnaj a doufám, že jsme tím založili novou tradici. Ty jsi říkal, že vlastně tady se ti líbí to, že ty týmy si mohly vyzkoušet hráče z jiných mužstev, tak v čem v tomhle je ta největší výhoda? No samozřejmě ty regionální, ty menší týmy mají možnost sem přijít vyzkoušet ty jejich hráči, co to obnáší být ve větším klubu a hlavně se potkat s konkurencí. Že? Pokud hrajou v menších klubech, tak hrajou většinou ty zápasy kolem komína, potkali se se stejnýma hráčema a takhle narazí samozřejmě na úplně jinou úroveň a jim to otevře trošku oči v tom, jak dál pracovat a že vůbec je konkurence větší v republice. No. Turnaj je skvělý, jako vždycky. Tyhle kluci už hrajou pěkně, takže je to skvělý a já doufám, že u toho hokeje vydržej. Pane Nový, jak se vám líbí myšlenka takovejhlech turnajů pro mládež, která zpestřuje ten ligový ročník? Moc se mi to líbí a byly tam extraligový týmy a jsem rád, že jste to rytíři zorganizovali, protože že jo, dokladno určitě všichni rádi přijeli.